Ahoj, vítám vás u dalšího DIY a tvoření. Dneska budeme dodělávat takový malý šanon. Je to úplně obyčejný šanon a budu si ho dodělávat. Jelikož jsem ještě na základce a používáme na základce ještě sešity, tak nemám možnost používat šanon a budu tedy muset ten šanon využít úplně na něco jiného. Už jsem se rozhodla, na co to použiju a použiju to na věci na koně, protože jezdím na koních, tak to využiju na věci na koně. Budeme potřebovat jeden šanon, papíry, folie na listy, lesklý papír, takovouhle kapsičku stála asi 8 korun, nějaké obrázky nebo fotky, tavící pistoli a náplň, nějakou libovolnou stužku, ozdobné kousky nebo hvězdičky, nůžky s různým střihem, obyčejné nůžky, ozdobné děrovačky, oboustrannou lepící pásku, zlatá dekorační barva, ale není nutná. Jdeme na to. Jako první si šanon nadepíšeme, popřípadně dáme do takovéhle kapsičky, která tam určitě někde je. Dáme papírek, buď to s naším jménem, anebo s předmětem, na který to budete používat. Takhle jsem si to nadepsala já a jak jste už slyšeli, já to budu používat na koně, tak tady mám takhle na koně, no prostě. Za druhé si musíme ovšem rozpálit tající pistoli. Už jsem si do ní dala náplň a určitě jistě všichni víte, jak si rozpálit tající pistoli. Mám ještě takový jeden tip. Až si tu tající pistoli budete rozpalovat, tak si pod ní dejte nějaký papír, aby až vám to lepidlo začne týct, tak abyste si s tím něco nezašpinili. Jako další krok jsem se rozhodla, že nalepím tuhle krásnou modrou kartičku, kapsičku, kterou, jak už jsem jistě říkala, tak stojí kolem 8 korun. Já tady nemám moc místo. Ovšem, až se mi rozpálí, jak se to řekne? Až se mi rozpálí tající pistole. Pod moji kapsičku si nalepím takovýhle obrázek s koněm. Mám už teče sople. Všem stačí jenom trocha. Pozor, ať se nepopálíte. Případně to dělejte třeba tužkou, mě už to zatuhlo. No, zabudu se na prosto. Fuj. Jako další si na ten obrázek nalepím teda tu kapsičku, protože jinak bych tam ten obrázek ani nedávala. Takhle si to dám do všech rohů, ale rychle, protože jak už jsem zjistila, tak to rychle. Tuhle. Rychle přelepíme a necháme zasnout. Jako další, necháme to teď pořádně uschnout. Vím, že to schne rychle, ale budeme si teď dělat něco jiného. Teď si na chvilku můžeme tající pistoli vypojit z elektriky a vezmeme si papír. Vybereme si nějaké nůžky. Já jich tady mám fakt hodně. Podívám se, jaké tady všechny jsou. A nějaké si vyberu. Tyhle si vypadají hezky. Vzala jsem si takové. A teď si vystřihnu zhruba
Obdélník z normálního papíru. Ještě se tak blbě stříhá. Malý obdélník prostě. Já jsem se nakonec rozhodla, že si vezmu takovéhle divné, takový hezký tvar tam mají. A už jsem si to vystřihla a teď to akorát takhle jednoduše zastřihnu. Pěkné, ne? Tak, jako další si na ten papírek napíšeme úplně, ale úplně cokoliv. Nějaký náš oblíbený citát, nebo tak. Já si třeba vyberu. život je krásný a koně ho dělají krásnějším. Takhle jsem si to napsala já. A takto. Život je krásný, jako od něho dělají krásnější. Tady to se mně strašně moc líbí. A teď si to hezky nalepíme do našeho... našeho šanonu. Tak. Prvně si musíme rozvrhnout, kam to asi zhruba nalepíme, protože pak tady jsou ještě jiné věci, které si tam budeme lepit třeba takovouhle hezkou tu. A já si to nalepím třeba takhle do rohu. Ale tentokrát si to nenalepím tavící pistolí, ale normálním koresem, normálním lepidlem. S lepidlem všichni umíte, doufám. Protože, jo, jestli ne, tak byste neměli chodit ani na YouTube. Takhle si to tady synka hezky nalepím. Jako další v pořadí si můžeme nalepit nějaké obrázky koní. Já to mám všechno z kalendářu. Strašně se mi tady ty obrázky líbí. Pak tady mám ještě takovéhle koníky z Molitanu. Nebo jakýho. Ty si tam taky samozřejmě nalepím někam, aby to fakt vypadalo jako, že to je koňský. pak si tam nalepím, ještě tady jeden. Pak by se mě tam hodily taky takovéhle různé hvězdičky. Tak tam jsou srdíčka, kytičky a ty si třeba můžu nalepit někam sem, sem třeba, pak sem. A pak určitě v pořadí dojde na tyto krásná děrovátka, kterými si ozdobíme taky náš šanon, ale určité místo, prostě určité místo papíru. Takže teď